Takže zdarec lidi, tady já Von Beach. No a v dnešním videu si ukážeme tak trochu moji novou hru. Možná si říkáte, proč trochu páči to Brawl Stars Box Simulator. A jo, já to mám teďka tady modlí. A já jsem vám chtěl ukázat, tady budu žvanit do toho, do videa. A já jsem vám tady o téhle hře něco chtěl narychlo říct. A to je to, že já bych vám to vysvětlil. Tohle to je prostě takový můj box simulator. Předěl jsem z Lemon Boxu, bohužel některý cedulo mi tam zůstal jako na aplikace a toto. Já jsem vytvářel dost narychlo, aby něco jiného vyšlo. Takže tak. No a já se pokusím tohoto hru obstarávat, co nejvíce to jenom půjde. Jinak začínám od sezóny 3. Všechny skiny, jak z minulých sezon, tak i toho všeho možná i první dvou sezon, si dej pak zpětně koupit v shopu. Za 5000 gemů ty skiny na toho Broka, Serge a Gale'a. A ty zbylý sezonové věci už jsou tady. Jinak kdyby se chtěl nějaký Brawl Talk k tomu do budoucna k tímhletím sérii, tak říkejte. Odkaz na hru máte v popisku a budu rád, když si tu hru stáhnete. Napište mi nějaký komentář k tomu, zatím čus.